Tolik dopravní informace. Je 7:30, začínají další zprávy s Janem Zikou. Hezké ráno. Dobré ráno, u zpráv. O post ukrajinské hlavy státu se bude ucházet 23 lidí. Tamní volební komise uzavřela příjem přihlášek. Situace v zemi přitom zůstává před květnovými volbami napjatá. Na východě Ukrajiny chtějí opět demonstrovat proruští radikálové, plánují i blokádu hranic. Napětí mezi oběma zeměmi se vyostřilo poté, co Ukrajina obvinila ex-prezidenta Janukoviče a desítky agentů ruské tajné služby z odpovědnosti za únorovou střelbu do demonstrantů. Máme vážné důvody se domnívat, že skupiny ruských tajných služeb FSB, které školily ukrajinské tajné agenty, se účastnily na plánování a organizaci té takzvané protiteroristické operace. O tom, co se stalo na Majdanu, by se mělo otevřeně a pravdivě mluvit. Mimochodem, smlouva, která měla ukončit krizi na Ukrajině, obsahovala i ustanovení o společném vyšetřování vládních úřadů a opozice. Rada Asociace krajů bude hledat způsob, jak líp rozdělovat daňové výnosy regionům. Kvůli novým pravidlům chybí krajům podle hejtmanů až 20 miliard ročně. Jednat o tom budou s ministrem financí Andrejem Babišem. Došlo totiž k tomu, že bývalá pravicová vláda snížila podíl krajů na daňových výnosech a zvýšila sazbu DPH. Tím potrestala kraje dvakrát. Generální tajemník OSN Pan Ki-moon je na návštěvě Česka. Dopoledne ho čeká přednáška na Karlově univerzitě, potom se sejde s premiérem Sobotkou a odpoledne prezidentem Zemanem. Už včera povečeřel s ministrem zahraničí. Mluvili spolu o Ukrajině a vztazích s Ruskem a o zapojení českých vojáků do misí OSN. Prezident Miloš Zeman ukončí návštěvu Slovinska. Včera se v Lublani setkal s tamním prezidentem Borutem Pahorem a mluvil o rozšíření Vyšegrádské čtyřky, o Rakousko a Slovinsko. Se slovinskou premiérkou Alenkou Bratušekovou diskutovali o vzájemném obchodu a privatizaci bank. Případ teplického soudce Milana Ference projedná kárný senát Nejvyššího správního soudu v Brně. Za úvěrový podvod a krádeže poslal na 2 roky do vězení muže, na kterého se vztahovala amnestie. Než se na chybu přišlo, muž strávil za mřížemi 4 měsíce. V Česku by měl v příštích dnech spolu s deštěm padat i písek ze Sahary. Letos to bude už podruhé. V uplynulých dnech se objevily i jinde v Evropě. Upozornil na to Český hydrometeorologický ústav. Může za to silný vítr, který na Sahaře přes týden foukal. Bude záležet přesně na směru větru a na jeho síle a také na tom, kolik bude padat přeháněk. Ono právě při přeháňkách by se měl ten písek nejvíc snášet dolů. No a nejvíc toho písku by se k nám mělo dostat v průběhu noci na neděli, protože ten písek se dostal do Evropy právě před studenou frontou, která by měla přinášet nedělní přeháňky.